Dan Landa na Houseboatu u mě. Vítej, buď zdrav, ahoj, děkuji, že jsi přišel. Ahoj. Budeme se bavit o Blanickém manifestu, ale já bych ještě předtím si chtěl jenom prosím tě projít a ujasnit některá fakta o tobě. Ty jsi táta tří dětí. Tří dětí, ano. Tří dcer. Tří dcer. Skoro dospělých. Ano, dvojčata a ještě starší jedna. Máš o ně strach? Strach? Nemám o ně strach. Když bych přemýšlel nad všem, co se může stát, tak bych určitě o ně měl strach, ale to já takhle neuvažuji. Já teď se ptám jako otec dvou zatím malých dcer totiž, tak si říkám, co budu dělat, ale nemůžu, až budu starší. Vůbec takhle nemůžu uvažovat. Takhle nemůžu uvažovat. Když opouštějí barák, jedu s kámošem a prostě někam na chatu, jim 17, jedou autem, no, nějakých 18-letý týpek řídí. No a co dělá Dan Landa, když to vidí? Hele nic, prostě musíš věřit Boha, to je tak jediný, a vůbec neřešit, co bude, jako v rally. A koukáš na ty kluky aspoň, že si řekneš, ukaž se, no. Tak, no, tak některý znám, ale říkám, je to jako když jedeš závod, nebo jako když lezeš někam na nějakou horu, prostě buď potkáš nějakou tlustou čáru, která tě pošle do neštěstí, nebo ne, ale proč se jí obávat předem? To všichni víme, že osud má připraven velký, velký pytel strašně ošklivých věcí a na tom by člověk mohl ztratit. Život jenom nahlíží do toho pytle, co by mohl náhodou ten osud vytáhnout a hodit mu na hlavu. Takže já doufám, já věřím, doufám, jsem věřící člověk a doufám, že se mi trýzeň osudu vyhne co nejvíc. Na druhou stranu s tím si neuděláme, když přijde, takže strach je k ničemu. Moje veliký téma je přijmout životní nejistotu. Srovnat se s ní a říct si je a nalhávat si, že všechno mám pod kontrolou a všechno zvládám, je kravina. Tak to je samozřejmé. Navíc, když děláš svobodné povolání, tak ty chvilku máš peníze, chvilku nemáš peníze, chvilku máš velký peníze, chvilku si krachlej, chvilku máš... Prostě to jsou velký výkyvy. A svoboda je velice náročná i na zodpovědnost. Ráno staneš a řekneš si, co dnes budu dělat. Mm-hmm. Jaký dnešek bude, protože dneškem tvoříš zítřek nějaký, takže nikdo ti neřekne, co máš dělat, nikdo ti neřekne, kam máš jít. A ho nedosla snadný takhle pohřbít tu budoucnost, že si řekne, a dneska nic. Tohle si řekneš pár měsíců za sebou a dneska nic a umřeš hlady. Jo, a je to úplně svobody. Mm-hmm. Jo. No, pár měsíců. Muzikanti se teďka mají blbě. A herci. Nebo měli se hodně blbě. Ne. Nejenom herci a muzikanti. Těch lidí je 10 000, možná 100 000, ale 10 000 určitě. A jenom o nich není slyšet. Nikdo nepíše, že tady máme spoustu nešťastných, zničených životů. Píšeme jiné věci jsou v novinách. Ale nejsou to jenom herci a jenom hudebníci. Jsou to celá řada profesí, nejenom na ně navázaná, a bavíme se i o restauracích a o dalších. To znamená, samozřejmě kultura je postižená nejvíc nebo velmi, ale spíš si myslím, že jde o princip i trochu. A ono vlastně krachuje spousta velikých firm, nejenom, vlastně fakt je postižená spousta lidí nějakým způsobem. Je postižená spousta lidí. Tím se dostáváme k Blanickému manifestu. Ano. Vlastně už teď. Ano. Co tě vedlo k tomu, že jsi jednou neřekl, já něco udělám? To takhle nemůže zůstat. Jak to vypadalo? Jak vypadal tenhle ten moment, když jsi řekl, tenhle, něco se musí stát? Tenhle ten moment byl jednak narůstající vědomí, že spoustu existencí teď se tlačí na pokraji nejistoty nebo bídy, deprese. Trvá to dlouho dost. Ty lidi vydělávají 0 korun, tak dostávají asi nějaký jako od státu něco, ale vlastně po nějakých 3 měsících nejistoty a dalších vlastně informací různých takových, tak mi došlo, že by možná bylo dobrý malinko bouchnout pěstí do stolu a upozornit na to, že pár obyvatel vnímá, že se svobodou a s lidským právem jako takovým je tady nakládáno tak jako... Vágně. Já ti nevěřím. Já tě mám zažitýho jako chlapa vášně, emocí. Já nevěřím, že jsi seděl doma a řekl jsi, je tu nakládáno vágně se svobodami, mělo by se něco udělat. Podle mě tě něco naštvalo. Ventil, něco prasko. Tak jsi zavřený 3 měsíce doma. Nemáš koho jak nakazit. Prostě nemáš koho, jsi doma. Všichni byli doma a nemají koho jak nakazit. Furt tady se tváříme, že někoho nakazíme, ale když jsou všichni doma, tak asi jak někoho nakazíš.
A po těch, já nevím, 2-3 měsících už toho člověk má plný kecky. Uh-huh. Rušej akci za akcí, to je v pořádku, uh-huh. To znamená, ty víš, aha, letos to bude divočina, nějak to zvládnem. No jo, a pak si uvědomíš, že vlastně virus tady bude pořád a tohle tady taky má být pořád takováhle. A teď, co mě nadzdvihlo do maximálna, to vytváření toho strachu, a že vidíš, že ty lidi, já jsem taky samozřejmě v rámci toho alarmu, když to začalo, řekl fajn, jasně, vemu si šátek prostě, to je v pořádku, ale odsaď pocaď. Hmm. To znamená, myslím si, že by se měla svoboda řešit jako primární faktor, protože byli lidi, kteří radši umřeli, aby byli svobodní. Jo? Hmm. A v dějinách jich je hodně. To znamená, byli radši se nechali zavřít, umírali jenom proto, aby byli svobodní. To si dneska nedovedeme dost dobře představit, protože my se těch svobod automaticky vzdáváme. I v kravinách státe, vyřeš to za nás, a respektive my mu to neříkáme, on to přichází, on to dělá rovnou bez optání. To znamená, vemte si helmy, nebudete kouřit, ani když uděláme místnostky, ne, ani když uděláte místnostky pro kuřáky, ne. Ale my už jsme udělali za miliony korun místnostky pro kuřáky. To nás nezajímá, zrušte to a jděte do prdele, krachněte. A tohleto jsou jakoby, takovéhle věci jsou desítky, a tohle jsou tak brutální zásahy do životů lidí, domácností, že prostě si myslím, že občanská svoboda, svoboda občana, by se měla znova dostat do debaty minimálně mezi lidi, i mezi politiky, co to teda znamená svobodný občan. Teď mě prosím tě vysvětli ještě, aby nedošlo k mýlce. Ty nejsi jako obecně proti nošení těch roušek jako téma, pokud to... Já bych tyto věci řešil daleko opatrně. Občanský svobody bych řešil daleko opatrně. To znamená, jedna věc je nařízení, a druhá věc je doporučení a informování svého obyvatelstva. Informování, tam souhlasím. Precizní informování a doporučování. Pravda je, že já za sebe jsem úplně už ztratil orientaci v tom, kdo co říká, kdo má pravdu nebo nemá, kdo koho spochybňuje, kdo s kým nesouhlasí, a teď nevím, komu věřit. No a to ztratili všichni právě. A v ten moment, kdy se na to vyvaly informace, covid slábne, covid houstne, musíme testovat, no testy občas nefungují, ale to nevadí, musíme trasovat, no to nám taky nevadí. Prostě těch věcí, které nejsou v pořádku, a hlavně ty nařízení, nemají logiku. Mm-hmm. To je ten problém. Prostě jedou všichni vlakem, ano, Olomoucký kraj končí, sundáváme si roušky, a toho jsou desítky. Chovají se k nám jak k debilům a my to prostě, tohle sice nemá logiku, ale budeme to dělat, protože to chrání naše životy. A to je otázka, chrání to skutečně naše životy? Spoustu hlasů zase mluví úplně jinak. Takže je totální informační guláš, a to se týká i těch vládních míst, který prostě pouštějí informace, jsou protichůdní, protilehlí, žijem totálně v nejistotě. A ve chvíli, kdy borci nevědí, co mají dělat, tak řeknou tak děti a všichni do sklepa. Takže Dan Landa prostřednictvím Blanického manifestu volá, mluvte se mnou srozumitelně a jako se svobodným člověkem. Je to tak? Ne, no to za B. Za B, mluvte se mnou srozumitelně a jako se svobodným člověkem. A za A, lidi jako já, nebo lidi, kteří mají tento prostě pocit, co je tam napsáno o té svobodě, tak jsme nervózní. A v rámci první fáze naší nervozity vás o tom chceme informovat. Říct vám, vážení politici, za B, mluvte s náma, informujte nás správně, nelžete. To druhý, co já to tady můžu rovnou přečíst. Ano. My níže podepsaní svobodní mužové a ženy s nevolí sledujeme vývoj našich i v okolních zemích. Ano. S obavou hledíme na zbrklé, nepromyšlené a neodborné příkazy a zákazy z pera úředníků, které dopadají na naše hlavy a ovlivňují naše životy. Ano. Znepokojeni sledujeme, jak se pojem svoboda doslova stenčuje před očima a absolutní dominance přebírá pojem kontrola. Tak, tohle nepřipustíme. Přesně tak. A tohle to je v podstatě vlastně hlavní message toho manifestu. To znamená, vážení politici, dejte prosím pozor na naše osobní svobody. Debatujte o tom odleva doprava. My, někteří občané zde podepsaní, jsme nervózní hodně z toho. To je taková, já nevím, já když začínám být nervózní, podívám se do budoucna, nevím, co bude za rok, dva, tři, nevím, bude, jak bude, co říká plukovník nebo neplukovník. Tak v ten moment bych rád řekl politikům, přátelé, děláte něco se mnou, co mi
nedělá dobře. Něco se ve mně děje. Prostě prosím vás, zaregistrujte toto. Důležitý je, ty jsi říkal na začátku, že jsi dal šátek a taky jsi tomu rozuměl. To znamená, ty neříkáš, nešahejte mi na život, já si všechno budu dělat po svém. Ty říkáš, když už mi saháte do života, chci vědět proč. Pardon, je to tak? Kde si ručím za svůj život a svý zdraví a svou bezpečnost do příjezdu policie, to bych si rád za to ručil, to bych si rád řešil po svém. Jo. I mi vadí, že stát mi říká, když jedeš 30 na motorce od baráku k baráku, musíš se nasadit helmu. I to mi vadí. Jo? To je moje věc, by to měla být. Nikoho tím neohrožuju. Já přemýšlím, mně se na Blanickém manifestu líbí to, že otevírá debatu. Protože si myslím, že opravdu se začalo svírat, ukrajovat, nejenom u nás, fakt po celém světě, z nějakých práv, svobod, hodnot, výběrů, možností a už se to zase tak moc nevysvětluje. A jako, já chci vědět, proč ta daná věc má být. Asi se třeba rozcházíme v tom, že já třeba souhlasím s těma přilbama, protože si říkám, fajn, obzvlášť u mladých děcek to má smysl, ale to je v tuto chvíli asi druhotné. Teď je asi, jestli tomu rozumíte. U mladých děcek, ano, přesně tak, k tomu vedly rodiny. To byla taková společnost, bývala dřív, že matky a otcové říkali dětem, koukejte si vzít tu helmu a vedli k ty rodiny, táta a máma, to už taky brzo, to už taky se začíná spochybňovat tyto role, ale táta a máma vedli, nebo bylo jich úkolem vést to dítě prostě k tomu, že má základní informace o tom, co je nebezpečné, nemoudré, to prostě takhle bylo. A najednou to začne dělat stát. No jo, ale to je totalita. Prostě ve chvíli, kdy stát začíná řešit za ty občany, protože to jsou úplný debilové, jo? Ano. Přístupem toho státu? Jasně, jako, že jo. Ano. Samozřejmě, že jo. Každý ví, dobře, točíme se na kravině, helma je fakt kravina. Jasně. Ale berme jako to jako princip. Případ něčeho. Berme to jako princip. Za A, statistika je jasná. Tady někdo bude vykřikovat, takových mrtvých lidí, ne. V Americe jsou státy, kde se vozí helma, kde se musí helma, a jsou tam státy, kde se nemusí helma. Ta úmrtnost je úplně stejná. Každý, kdo jezdí na motorce, tak ví, že to je nepříjemný jet bez helmy. Já bych si mimo jiné na motorku, helmu na motorku bral téměř vždycky. Za sebe. Jo? Ale ne, když jedu od baráku k baráku prostě 30, tak proč bych si ji bral. Jo? To je moje zodpovědnost, kdy si ji vemu a kdy ne. V tuto chvíli to tak není. Jo. A já se říkám, ono to není, netočme se na helmě, prostě to jo, je kousek. Rozumím. Ne, občané, neřeš to. Já si myslím, že svobodný občan, tak jak to chápu já, jak jsem byl vychováván, a nebyl jsem vychováván ve svobodě, ale ke svobodě, tak svobodný občan by si měl řešit, by měl být do maximální míry zodpovědný za svoje zdraví, za svoji i bezpečnost, než přijede policie, že? Za svoji prosperitu. Ne, postarejte se o mě. Ne, tyhle, takhle to nefunguje. A za své myšlení. Jakože přemýšlím. Jakože přemýšlím, ano, to nemá nikdo učit. Ne. Jo. To nemá přijít úřad, kde jsou nějaký lidi, a začít do škol a do rodin implementovat různé doktríny, ať už jsou to vymýcení stereotypů muž a žena, nebo jakýkoliv jiný doktríny. Tohle se má nechávat na těch rodičích. To znamená pomaličku, možná se dozvíme, že už jsme takový debilové, že nemůžeme žít ve svobodě. To možná bude výsledkem toho celého. Ale já si to nemyslím. Já prostě se ptám, halo lidi, tady svoboda odchází, protože to, že přebírá kormidlo, nám, našemu zdraví prospěšná, ale totalita, to je třeba registrovat. Já se právě trošku bojím toho slova totalita. To fakt jako ještě je daleko, aby to byla úplně totalita, podle mě. Ale souhlasím s tebou v tom, že mě je taky milejší, když si o mnohem větším množství věcí můžu rozhodovat sám a není tady spousta úřadů, která mě přikáže, jak to musí vypadat. Jako. Tak, přesně tak. A já proč se bavím o totalitě? Jo? Samozřejmě, my jsme daleko od politické totality ve smyslu jakýkoliv ideologie. Ale tohle je hrozně nebezpečný. Ta hranice, kdy je to zneužitelný, je velice tenoučká. A navíc, ve chvíli, kdy zavíráš lidi, kteří se ničím neprovinili a nechtějí být zavřený. Tak myslíš kvůli karanténě, která ano, prostě nějaký samozřejmě. Jako jsou v některých státech berou dokonce i děti neposlušným rodičům. Jo? Nebo budou brát.
Jo? Když je nezavřou na 14 dnů nebo na 3 neděle do jednoho pokoje a nebude jim podsouvat pod dveřma děti mezi, já nevím, 3 a 11 lety. Ale to je Německo zrovna. Ale tady zase se trošku rozcházíme v tom, že já to nejsem schopen posoudit, protože fakt neznám ty lékařské data, abych věděl, jestli to fakt je důležitý a smysluplný nebo já to, ne. Já to taky neposuzuju. Já se jenom bavím o tom, jestli nám to teda má někdo nařizovat. Kam až se to teda může dostat. Mluvíš o té hranici, kde se začne prolínat bezpečnost společnosti jako takové se svobodou jednotlivce. Protože když by ten člověk byl, když by jeden nemocný, nebezpečný přenašeč byl nezodpovědný, tak je schopný nakazit strašný spousty lidí. Ano. A tak se plošně přikáže všem buď doma. S tím já souhlasím. V případě, že virus, který toto způsobí, nebo faktor, který toto způsobí, bude očividně vražedný, což my jsme si taky mysleli všichni, že je očividně vražedný, ale tady je již víc než jasné, že pro 95% lidí není očividně vražedný, že ho spoustu lidí ani nezaregistruje, to znamená, je potřeba ochránit 5% obyvatelstva, jestli se nepletu. Já jsem sedlák, já nejsem, respektive to je selský rozum, ale 5% lidí je potřeba chránit. I kdyby se měli chránit jakýmkoliv způsobem, aby nám neumřeli, to nechcem. Ale těch 95% lidí, ať si klidně onemocní, ne? Když tím projdou a jsou když pak teda... To je ta svoboda moje. Jo, když proč? Chtějí já projít, nechci tak... hlavně, já nechci nikoho nakazit starýho. To znamená stát, já ani toho, někoho, kdo má cukrovku. Já nikomu nechci ublížit, jo? Ale myslím si, že abychom mohli normálně žít, aby se nám nezhroutily životy, tak je potřeba, abychom všichni opatrně zabezpečili těchto 5% ohrožených. Jo. Protože to ti řekne každý obvoďák, jestli jsi ohrožený nebo ne. Tak já to teďka zkusím... Jako... A pardon, ještě poslední věc. Jako na nemoci se umírá. Tahle nemoc má obrovskou reklamu. Ty čísla jsou směšný zatím. Respektive dneska se to šíří úplně stejně jako na začátku, ale v nemocnici je úplně mizivý procento lidí. To znamená, furt ta realita s tím nefunguje. Prostě přestává fungovat nebo síla opatření nějaká, nebo... Ne síla. Tvrdost? Tvrdost opatření, řekněme, koliduje s faktama zatím. Jo. Aspoň mě debilovi. To znamená, buď ať to řeknu jasnějiš, ale hlavně, znova říkám, ještě chvíli to vydržíme, ale nevím, jak dlouho. Tohle má být 1, 2, 5, dokud tu s námi bude virus, tohle, dávat politikům šanci a domů všichni, volby nebudou, promiňte, to ne, teďka nemůžeme volit, protože máme všichni virus, a teď už zase můžeme, a teď zase nemůžeme, a teď zase můžeme. To jo. Může být nekonečná hra do vymyšlení vakcíny, a co když nikdo nevymyslí. Jo? A znova se bavím o tom, že je třeba diskutovat o té svobodě. Jak je to správně? Už to trvá dlouho. Já to teďka jdu trošku strukturovat, abych se v tom orientoval. Jedna věc je volání Blanického manifestu. Bacha, šaháte nám na svobody a už si na to moc zvykáte. Ano. My možná taky a to je úplně špatně. Takže my, kterým to vadí, vám říkáme, my to vidíme. Tak. S tímhle souhlasím, tomu rozumím. Ale za to já děkuju, protože ten zbytek, který jsme tady řešili, to už je kaše, to už je prostě můj nějaký pocit. Tak to pocit, je důležitý. Ano, tohle je důležitý to dodatek. Nepatří, jo, ne. Jo. Ty jsi vlastně ptal, co vedlo k tomu manifestu. A to jsou všechny moje pocity, které tady vyhřezávají, ale to nesouvisí úplně s tím obsahem manifestu. To si pojmenoval teď přesně ty. Toto je, prosím vás, jsme nervózní, šaháte nám na svobody, už v mnoha případech, dejte na to pozor a ochraňte nás, vemte si to jako politický téma. A teďka u toho teda jsou pak další témata, a to je ta kaše, která říkáš, ze které to všechno vyhřezlo, a to je, že ti přijde divný, jak se motají nařízení kolem koronaviru. No. Že to je prostě divný. No. Kdo jednou se v tom má tak, vyznat, jednou nevíme, tak, jednou je. Tak. No ale i sledu zahraniční média, těch protichůdných zpráv, opravdu od lékařů, opravdu od těch je toho mnoho. Přes Miriam vidíš do Německa. Je to tam stejný maglajs jako u nás? Tam jsou ty opatření daleko tvrdší. A komunikují lépe se svými občany v Německu? Říká Angela, děti moje, je to důležité, poslouchejte mě pozorně, takhle to je. Naši přátelé a známí jsou úplně zoufalí z té situace. Fakt? Ano, úplně. Jo? Jako fakt, že jsou reálně zoufalí. Že? Reálně zoufalí. Byli na demonstraci v Berlíně, kde bylo stovky tisíc lidí a média informovali o nějakých 15 tisících lidí.
15 tisíc lidí místo stovky tisíc, a to je... Takže děje se to, že lidi přestávají věřit svýmu státu? No hlavně, tak média napíšou lež, která je oficiální, ty organizátoři zoufale se snaží dokládat, že tam bylo prostě daleko víc lidí, no tak už to je prostě, a my jsme mluvili s lidmi, kteří tam byli přímo. Jo? Tohle je veliký problém. Ve chvíli, kdy lidi, my občané, jakýhokoliv státu, si budeme říkat, naše vláda nám lže, naše média nám taky lžou, je to jinak, tak jsme hrozně blízko k tomu, abychom řekli tak, a my ty životy vezmeme do vlastních rukou. A to je průšvih pro každý stát a i pro spoustu lidí. Protože najednou začnou vznikat partičky, které to fakt řeší po svém, a kdo má tohle zvládnout. Proto říkám, byl bych rád, abychom mohli politikům důvěřovat, a to přestává tak nějak, takže prostě by bylo super, kdyby se tím začali zabývat našima svobodama, aby se mezi sebou začali bavit. To jestli jim neukrojíme moc, protože já vím, že to je zoufalý výkřik, možná je to zoufalý pokus, ale je to aspoň něco, to znamená, dává to možnost většímu počtu lidí říct, řešte to takto. Jo. Ještě se Nebo všimněte si vůbec tohoto problému. Jo? Protože dokud jim nikdo nic neřekne, myslíte, že budou řešit naše svobody? Tak hlavně dokud... Já to říš takhle. Spousta lidí si myslím, že bude vytýkat Banickému manifestu, to je takový plácnutí do vody. No, přesně to má. Landa a jeho partička řekli, že je něco štve. Aha, to je toho. Prostě dlouho nebyl v novinách, tak něco napsal. Přesně, ne. Že se to jako x lidí takhle jako uzavře. Ano, to je... Ano, je to plácnutí do vody. Je to směřovaný plácnutí do vody, nebo bouchnutí do stolu. Jo. Ani ne plásnutí do vody, jako bouchnutí do stolu. Teď jde o to, jak pěstička bude velká. 10 podpisů, 10 tisíc podpisů, 200 tisíc podpisů, nevím. Víš čísla? Vím čísla, je to něco ke 3 tisíc, 2800. Je to hodně, je to málo? Vím, že jich je spoustu na cestě, já to neřeším. Hodně je 500 tisíc. No jasně. Jo. Kdyby bylo 500 tisíc podpisů, tak by se nad tím politici opravdu sešli. To už je hodně voličů. Ano, a začali to řešit. Už... Tím pádem by moje úloha skončila a chytli by to jiní lidi a už by si s tím věděli rady. Takže tvoje úloha teď je o tom mluvit, šířit to. Moje úloha to, je teď děláme říct, my dva teďka třeba. Moje úloha je teď říct, já jako středoevropán cítím, že mi mizí svobody. Jo? S tím souvisí samozřejmě i digitalizace kolem, protože tady třeba jsou kamery, které to je otázka softwaru jenom, aby ty kamery byly úplně stejné jako kamery v Číně a rozpoznávaly obličeje, aby jsme tady vlastně udělali takovou dokonalou kontrolu, protože čím víc okrajuješ svobody, tím víc potřebuješ kontroly, že jo? Já ti tady zakážu tohle, budu to kontrolovat. A ještě ti trošku tady zakážu a taky to budu kontrolovat a tady ti to trošku zakážu. A nebo je to pro tvoje dobro, buď v pohodě. To je pro tvoje dobro, všechno je pro tvoje dobro a tohle taky nedělej a tohle taky ne a dostaneš pokutu. To znamená, teď už ale vzniká možnost to kontrolovat digitálně všechno. To znamená, všechny tyto věci budou tak jako digitálně kontrolovány a najednou člověk, chybující člověk, vyvíjející se, zmítající se, vlastně bude neustále, budeš jak telátko, kde bude hrát se s 24 voltama. To bude paráda. A tohleto bych si fakt nepřál. V Číně to je už to jede, v Evropě se to údajně testuje. Každopádně ta technika je připravená tady na to. Teďka se ale tímhletím posouváme z Banického manifestu a toho zvolání, hele, teď v tomhle mluvte a konejte jinak, se dostáváme k takové trochu jako nespokojenosti s dobou. Taková je doba. Všechno se digitalizuje, sleduje. Někdo z nějaké firmy ví, že ten mobil tady teď leží. Zase blízko tvýho mobilu a tak dále. Zase se to týká svobody. Proč má někdo mít nahraný, já nevím, tvoje SMSky 5 let nebo jak dlouho? No, proč? No. Proč má někdo nahrávat tvý hovory? Proč jako? A říkat, já to nepoužiju nikdy. Takže to je i takový jako obecný volání, lidi probuďme se, hlídejme si svoje data, ano, svoje Blanický, informace. No, proto je to Blanický manifest. Lidi probuďme se a řekněme si, hej politici, v rámci svobody už toho je fakt dost. Ty ses dotknul toho, aby bylo jasné, muži, ženy, otcové, matky, rodiče. To zavání, že ti nesedí mýtů kampaň a že ti nesedí takovýto teďka posilování práv žen přílišný a posilování práv všech možných ras. Je to tak? Ano, mě ta jako globální... Jako teďka už beru takový ty jako velký světový témata. Globální světová hysterie, ta je tam pojmenovaná, bych nerad, aby se sem dostala, protože my jsme ani neměli kolonie, my jsme neobsadili jako Němci nebo Rusáci nebo jiný země nějaký jako vojenský, jsme nedělali impéria nikdy, to znamená, my jsme žili v míru, my jsme roklinka, hobitín.
To znamená, já to říkám taky, další z jeho bytí. To znamená, já chápu, že v Americe se to jako mele, ale sem to jako nepatří to téma vůbec. Jo? A čím míň bude v Evropě, tím líp. Jo? Proč se tě na to takhle ptám? Protože znám hodně lidí jako z akademických kruhů, z slavných vědců, kteří toto řeknou taky. Oni to řeknou učenými slovy, řeknou to jako opřou se o citací děl z historie, z minulosti, jako, ale taky vlastně mají pocit, že ten svět jako trochu blbne. A jestli tomu rozumím, tak tohle to je vlastně, jak jsi říkal, že to je ta kaše, tak to je jedna z těch příchutí té to kaše, je další, která další tam je. Příchuť té kaše. Týká se to trošku i Česka, ale hlavně se to týká světa, ono to sem tak jako přichází. Lidi jsou za svý názory ostrakizovaný, vyhazovaný z práce, pronásledovaný, to znamená, tady končí legrace. A teď myslíš... O co mi jde? Já jsem třeba zaznamenal... Tak když nemluvíš hlavním proudem, tak budeš mít problém. Rozhodně v některých evropských zemích obří. A myslím, že i tady to celkem tě okamžitě zaženou do nějakého rohu. Protože principem svobody je být i zbavený strachu. Aby ta společnost, i tobě, který si myslí píčovinu, aby tě zbavila strachu a řekla, řekni svoji píčovinu. Jo, a ty řekneš svoji píčovinu a můžeš. Mně napadlo, já vlastně se hodně pohybuji v takové té partičce, která mnohdy jako lezdo řekne, já jsem ta pražská kavárna. A já mám jednoho dobrýho kamaráda z téhle partičky, který mi tak úplně stranou řekl, Peťe, já jsem volil Zemana. A říkal, no v pohodě, je to tvůj názor. A proč to říkáš tak potichu? Já to nemůžu říct ostatním. Až ono to je zamotaný fakt všemi směry. Krucinál, proč on to nemůže v klidu říct nahlas? Další kousek toho Blanického manifestu. Ta společnost není svobodná už ani v tom, že se lidi spolu nesmějí bavit. Lidi nesmějí volit. No, lidi smějí, ne, ale no, nechtějí. Jako no, smějí, ne. Tak můžou. Nesmějí v uvozovkách, mluvíš umělcem. Já dám příklad. Dám fotku s Danielem Hulkou, protože Daniel Hulka mi zavolá a řekne, rád bych podpořil ten manifest, taky mě to trápí. Cítím toho ducha, rád bych to podpořil. Jasně, Dané, přijeď. Přijede, dám fotku, manifest je apolitický, to znamená, já nemám právo soudit Dana Hulku, koho volil, to je mě hovno, jo? To je jeho věc. Jo. To je můj kolega bývalej, to znamená i nějakým způsobem kamarád, takže já nemám nárok vůbec. A je to reálně jeho věc? Reálně jeho věc a takovýhle by to mělo být. To je totiž pak svobodná společnost. Ale tohle a teď, no, povídej. Ve společnosti, která už není svobodná a neví to, si myslím já, ty lidi na sebe už jenom štěkají, už se zatlačují někam, to znamená, já dám fotku s Hulkou a teď se desítky lidí může posrat, že co jsem si to dovolil, jako stát vedle tohoto člověka, který zpíval Zemanovi, někde, na volebním meetingu nebo něčem. A ty lidi tě škrtnou. Mm-hmm. A to už je nesvoboda. Ano, oni jsou svobodní, můžou mě škrtnout. A tohle hrozně, vstoupit, víš, jak do té debaty. Dořekni myšlenku, nechci ti brát. Ne, pak ti zavolá Gauny, který ho znám osobně, Zdeněk Pernica. Já bych rád ten manifest taky podpořil, ne jako organizátor čehokoliv, ale jako Zdeněk Pernica, protože to je kamarád a strávili jsme spolu spoustu týdnů v Tajlandu. Tak říkám, Jasán, přijeď, prostě udělali jsme fotografii a Brňáci se mohli posrat, jak to, že s náckem, tady s tím a jenom nálepky. Mm-hmm. To je úplně zase jiná strana, co si dovoluju se s ním bavit. Jo? Potom mi zavolal Tomáš Klus a říká, já bych to taky rád podpořil, taky cítím. A to jsou úplně tři jiný lidi. To jsou úplně jiný světy. Výborně, pojď to podpořit, ať si to lidi všimnou. Jestli tě taky trápí mizící svoboda, tak děkuju moc. Stovky lidí, končíme s tebou, Lando. Byl jsi na fotce s Klusem. A na tom vidíš, tyhle, ta společnost je úplně rozložená. Mm-hmm. Prostě, jo. To už nemůžeš hledat schodu, nebo když někdo tě chce přijít podpořit a najít schodu v nějaký základní věci. Můžeme se rozcházet v 50 věcech, ale k tomhle se shodneme, tak fajn, pojďme to řešit spolu. Tohle to tady, jo. Přesně tak. Ale tohle se mi hrozně líbí. Jedna z věcí, po kterých volám a fakt jako moc, tak je diskuse. Pojďme se zase bavit, lidi. Pojďme si říct, co nás spojuje, nebo jak budeme řešit to, že nás něco rozděluje, ale hlavně se bavme. To, v tomhle tom úplně mě mluvíš teda z duše. Tak. A totalita umí výborně to, jo, že
Jsou jenom ti správní, ze kterými se můžeš bavit. A teď se to rozhádná. Přesně tak, ty se to vy se znáš heslo rozděl a panuje, no, věc, to se to pěkně vládne. Ano. Když se nedohodnete vůbec na něčem, protože i když víte, tady bude nás pět a řekneme, my teď víme, že je potřeba vykopat pětimetrovou díru, protože nemáme vodu a potřebujeme vodu. A najednou, no s tímhle kreténem, ty vole, jako padne. Nevodu, to jste se zbázili. Tak, tím pádem, v ten moment se nedohodneme na něčem a panstvo si úplně musí mnout ruce a říkat, ty pitomci se na něčem neshodnou. Víš, co jsem hrozně zvědav? Jak to bude vypadat v komentářích pod tímhle naším videem? Jestli budou lidi říkat prostě, Lando, s kým se to pro boha bavíš? Nebo Horký, co se bavíte s Landou spolu takhle oba? Já jako, jsem na zášť, jako, blbost. Já jsem na zášť zvyklej, jo. Já jenom samozřejmě mě mrzí, když se bavíme o svobodě, že první, co to schytáváš, je, jak to, že se fotíš s tímhle? Jak to, že se fotíš s tímhle? Kurva, fotka s někým neznamená, že přejímám jeho světonázor. Fotka s někým znamená, že máme jsme se potkali jeden, a vyfotili, taky to jako nemusíš že máme jedno společné téma, který bychom rádi do diskuze a oba bychom rádi řekli státu, politikům, prosím vás, promluvte si mezi sebou o našich osobních svobodách, jsme nervózní. Pojďme se teďka ještě pobavit o tvém dosahu. Ty jsi tady řekl, já jsem debil, já jsem umělec, držíš se jako zpátky, jako já říkám jenom ty věci, jak je cítím, tak se drží zpátky, ale tvůj dosah je veliký. Na tvůj koncert přišlo 60 tisíc lidí, bylo to tak nějak, ne, do Letňan? No, kolem 50 tam bylo, no. To je dost. Je? Tvoje klipy mají milionový zhlédnutí. Komunikují s tebou ti lidi nějakým způsobem? Nějaká část společnosti mě reflektuje a... I proto to dělám, protože já jsem čekal, jestli někdo něco neřekne. Uhum. A nic jsem nezaregistroval, tak jsem si řekl, dobře, dám lidem, jako jsem já, možnost se ozvat. To je dobře. To je dobře. Protože si myslím, že jedna z věcí, která se velmi často děje... Taky se mi nechtělo. Protože nechceš lézt držkou, nechceš být ten první, kdo řekne, tak pojďte. Tak jsem zavolal fanánkovi, říkám, hele, jdu s držkou, prostě ty vole, řeknu, tak pojďte. Nejsem z toho happy, ale nikoho nevidím. Uhum. Fanánek, fajn, jdu taky, už to mám taky dost. To znamená, postupně nám začali lidi pomáhat, ale není to nic příjemného. Není to, rozhodně mě to nedělá dobře. Tak ono asi je dost lidí, kteří ti to taky nadávají, si myslím. Bude. Rozhodně, ale i to není moje sféra tohleto. To znamená, ale na druhou stranu si nemůžu pomoct, takže ono je to stejně jedno. Co tě vede k tomu, že... Mě teď asi nenapadne nikdo jiný, kdo by tak silně se zabýval právě našimi mýty, naší historií, našimi až mýtickými osobnostmi, aby byly. Žiješ na Vyšehradě, no to je mýtické místo. No proto to prostě. Tak je, teď to ani nejde jinak, protože ty žiješ uprostřed mýtů. To znamená, když řekneš král Vratislav třeba, tak to pro tebe znamená, já nevím, podstatu české královské koruny. A když už řeknu česká královská koruna, to pro mě znamená prostě posvátný princip, řekněme. Jo? Posvátný kruh hodnotový, řekněme, který na tom Vyšehradě tam jako je kotvenej někde. A ty v tom žiješ, tam je Tyrš, tam je Němcová, tam prostě duch tam vzlíná a Šemík a další mýty prostě tam žijou, takže je mojí úlohou barda, písničkáře, ty mýty oživovat, stejně tak jako kořeny historický, prostě on to málo kdo dělá, naopak tendence velkých říší je mýtit ty jednotlivý národy, ano, mýtit mýty, takže já cítím na jedné straně, respektive ten tlak, který cítím, že přichází, aby jsme se zbavili našich kořenů, naší historie, trošku ji přepsali, předělali. Mm-hmm. A tak jako zase tomu čelím tím, že se naopak snažím ty kořeny zvýrazňovat a vyndavat na povrch. Jo? Proto husity vlastně. Já myslím, že to je směšný. Ale ať se o tom mluví. A co je na husitech v rámci mýtu? Ta esence toho vzácna. Ty koule jejich. Ne ten aspekt náboženský, nebo ten aspekt sociální, ale ten hrdinský lidský. Jo? A tam bychom mohli čerpat. Ti spoustu lidí řekne, to byli teroristi a vrazi a tohle. No, to byly ty druhý za A taky. Ale když se zeptám jako člověk, který vnímá mýty,
mohu z Husitů něco čerpat? Musím říct, kokoti, ty vole, to tady akorát posrali. A škrtnout je stý a mluvit o nich špatně, nečerpatelní takzvaně. A nebo si řeknu, to je ale odvahy. Jej, to je ale síle odvahy. Je ta odvaha čerpatelná? No ve chvíli, kdy ti to další lidi otvírají, a ve chvíli, kdy cítíš, tak rozhodně ta odvaha je čerpatelná z toho hnutí. Já ti to věřím. Já ti věřím, že ti záleží na téhle zemi, že ti záleží na tom, jak se tady žije. Já ti to věřím. Já mám 3 děti, jo? To není jako o mně úplně. Já samozřejmě vidíš, jak tvůj svět mizí pod prdelí a vidíš černou díru vepředu. Říkám, ty vole, a teď já mám 2 17-letý holky, který se teprve hledají a 21-letou, který taky tak jako koukají a říkáš si, jako v jakém světě oni mají žít, mně to je jedno, jako, mám 20 let před sebou nebo kolik, jo, navíc budu a hodlám dělat nebezpečný činnost tím, že hlavně nechci žít ve strachu, ani ze smrti ne. Ne, já, víš, co mě běží hlavou, že se, ale souvisí to s tím, že se mně líbí ten tvůj oheň, že chceš ty věci dělat. Mně se líbí, když někdo je v 50, nevím, kolik je přesně. 51 a půl. Furt v něm hoří to, že se umí pro něco jako fakt vytočit, umí za tím jít, umí to takhle říkat, jak to říkáš teď. Že si říkám i spousta lidí, kteří s tebou nesouhlasí. Hromada lidí, kteří řeknou, že to jsem nějak nepochopil, já už nevím, on se ten Landa zbláznil. Ať si kdokoliv myslí cokoliv, v téhle energii si myslím, to je dobrý. Kdyby s ničím, o čem jsme se spolu my dva dneska bavili, nesouhlasili, tak minimálně tohle, když se bude dařit budit, tak je to furt dobrý. Tak to furt ještě jde, dokud tyhle plamínky někde hoří, tak je to fajn. Tak to je dobrý. Já nejsem ten, kdo má ideální řešení, já nevím, prostě já, ale nemůžu sedět a čumět ve chvíli, kdy něco mě takhle naplňuje a doufám, že se přidají další lidi, kteří to dokážou prostě dotáhnout dál. Uh-huh. Dál za ten manifest. Ale už se jako nějaký lidi objevují a začíná nějaký debaty o tom, co mít za konkrétní požadavky třeba v rámci... Ale kdyby cokoliv, vždycky je lepší něco udělat, než sedět na zadku a říkat, no tak to víš, že to blbý, no. Já jsem spoustu věcí udělal, spoustu věcí se mi nepovedlo a spoustu věcí se mi povedlo. Nelituju ani jedný tý nepovedený, i když se mě lidi vysmáli a třeba i se smáli mým dětem, takže to bylo jako celkově dost složitý. Ale nelituju vůbec ničeho, protože mě to vždycky posunulo dál a nečuměl jsem. Já třeba vím, že jako žito, že ty neuděláš světový mír a už vůbec ne, nezajistíš jaksi bezpečnost České republice, kterou jsem tam jako chtěl. To je prostě naivní, ano, z dnešního pohledu. To vidím taky vlastně, že to bylo naivní, ne? ale o to víc si vlastně to ocením. I to, že to nedopadlo prostě tak... Aspoň jsem nečuměl. Tak dík, že to zkoušíš. Děkuju, Dane. Děkuju. Ahoj. Ahoj.